Jsme na Chešském letišti, kde už po několikátý pořádáme dětský den pro chebské školy. A z toho důvodu, že v Chebu toho se moc pro děti nedělá. Děláme to tím způsobem, že každý rok jedné škole nabídneme kompletní servis, to znamená, že přijedou autobusy před školu, naložíme děti, odvezeme na letiště, tady pro ně uspořádáme nějaké atrakce, soutěže, prohlídnou si letadla, hangáry, letovou ukázku, můžou si tady opec buřty, koupíme jim nějaké pití, nějakou odměnu na soutěže, které tady pořádáme. A všechny tady ten servis se snažíme dělat ve vlastní režii, protože si myslíme, že jít na radnici s tím, že chceme nějaký peníze a pak uspořádáme nějakou akci, to víceméně umí každý. Ale postarat se o děti od A až do Z a nechtít za to ani korunu, to dneska dělá hrozně málo lidí, hrozně málo podniků a hrozně málo nějakých sdružení, takže jsme se toho před lety ujali a poměrně jsme se setkali s dobrým ohlasem, děti to kvitujou, jsou rádi a rádi si prohlídnou a vyzkouší něco, co na letišti normálně vidět není a kam se normálně nedostanou. Tady máš potom rychloměr, to je nejdůležitější budík. Jasný? Jo. Lucko, jaký to je? Dobrý, Paťo. Náklon. Rozumíš? To je ono. Co si dělat? To je ono. Jo? Uděláš milimetr dopředu, začíná to klesat. Milimetr dozadu, začíná se to zvedat. A když jsme přistáli, tak... Můžeme se některých dětí zeptat, jestli se jim líbilo dnešní dopoledne a jak jsou spokojeni. Jak pak se ti líbilo dneska dopoledne na letišti? Dobře. A co bylo nejlepší? Asi tam, jak pouštělo to letadlo. Letadla. Samotný letadla jsi si prohlídla taky? Jo. Busta si měla? Ano. Takže spokojenost? Jo. Tak vidíte, dětem se dopoledne líbilo. Já doufám, že v těchto činnosti budeme pokračovat dál a že budeme moct dál zvládat, pořádat pro jednotlivé školy v Chebu podobné akce, protože si myslím, že děti hlavně na prvním stupni si zaslouží trošku pozornosti a stojí za to se jim malinko věnovat. Můžeme se ti, chlapče, zeptat, jak se ti líbilo dnešní dopoledne? Moc se mi to líbilo. A co nejvíc? Ty ovládací letadýlka. Prohlídli jste si letadla vevnitř, hangáry, ano. Soutěžili jste. Uh-huh. I busy se povedly, uh-huh. Opekli jste si je, byli dobrý. Já nevím, já ho mám. Teprve budeš jít. Dobře, a co vy, kluci, taky se vám líbilo? Ano, ano. Příště přijedete zase? Ano, ano. Ano. Tak je vidět, že dětem se to líbilo a že by chtěli přijet zase. Líbilo se mi tady nejvíc tamhle ty letadla ovládací. V letadle jsem byl a určitě jsem ještě někdy přijedu. A potom se mi ještě líbilo tam ty velký letadla, jak nám popisovali. A soutěže byly dobrý.